So. Vždyť jsi říkala, že jsi to dala na půl pátý. Vždyť jo, kolik je? Půl šestý. No, tak. Je. To je dobrý, ona stejně neslyší. Tak ahoj a zase se ozvi. Prosím, tady jste. Neřekli jsme si, že když dostanete krátkou dovolenou do 6, že budete včas na nástupu. Víte, já budu soudruhu, kapitáne. To jsem zvědav, jak. Je za minutu 7. Kapitáne, výkonný praporčík Janda. Rota nastoupila na váš rozkaz. Děkuju. Nazdar, soudruzi! Zdar, soudru, kapitáne! Velte po. Po! Svobodní kouba! Zde! Vystupte. Roto, na povel pod praporčíka Jandy. Do zaměstnání, odchod! Roto, na můj povel! Roto, pozor! Poslyšte, Kouba, já už toho začínám mít opravdu dost. To, že jste jako průzkumák jednička, neznamená, že vám všechno prominu. Rozumíte mi? Teď si vezmete od poručíka Landy papíry a pojedete na PZH pro slepice. Provedu, soudruhu kapitáne. Dovolte mi odejít. Můžete odejít. Tak jděte, člověče. Co jste tam tak dlouho dělali? Kdybych vás poslal do JZD, tak chápu, že vás tam nějaká dojička zatáhla do chlíva. Ale ve vojenském hospodářství. A kde máte ty ostatní? Co? No ty jsme rozdali ostatním skupinám, jak jste přikázal, soudru kapitáne, když on s nima problém. Donesa se jim nechce, jestli se bojí nebo co? Bojová slepice se nesmí bát ničeho. Dejte jí patřičný rozkaz a uvidíte. Provedu. A kde máte samopál? Tady. Slepice! Zatraceně.
kde je ten Milan s tím obědem? Součástí dnešního výcviku v neznámém terénu je malé zpestření, které mě ráno napadlo. Proč mě to napadlo? Odpovím si sám. Ne, vždycky se budete moci v bojové situaci spoléhat na kuchyni. V týlu nepřítele se budete muset umět spoléhnout hlavně sami na sebe. Přesněji řečeno. Obstarat si jídlo z místních zdrojů. Představte si, že jste dva dny vůbec nic nejedli. To mě půjde. Já bych zblajznul třeba ježka. Neříkej, Jirza. To bych do tebe nikdy neřekl. Nicméně, abyste to měli jednodušší, vysadil Kouba v prostoru vaší skupiny 6 slepic. Sodru kapitáne Vojin Truneček, dovolte mi dotaz. Prosím. Co z toho? Slepice má zobák, 2 křídla, 2 nohy. Trunečku, a co má ještě slepice? Maso, soudruhu kapitáne. Šlapetka. Zde. Tekeli. Tu. Jirza. Zde. Dostál. Zde. Truneček už všechno řekl, tak nevím, na co to čekáte. A máte to lehčí než ty posledně. Těm jsme přivezli králíky. Pojď, slepičko, pojď, neboj se ničeho. Kruto! Je? Kdo nás chytá? Samotnej prápora. Major Ducha. No. Ten je dobrý. To je smůla. Kdo projde, dostane opušťák. Ale já jsem nic neřekl. Já jsem nic neslyšel. Dolétal jste, Kouba. Já nevím, Kouba, kdy vy přijdete k rozumu. Snad vás ten půst, kterého se vám nyní dostalo, poučí o tom, že ne vždy každá iniciativa je pravá a žádaná. Ano. Jen se smějte, na mě to neplatí. Já nejsem ženská. Ze mě totiž hned tak neuděláte vola. Z vás se vola, soudruh kapitáne? No to přece ani nejde. No a pokud jde o ženský... Říkají si teď... Mlčte, Kouba! Ženský! Ženský jsou skvělá věc! Ano. Mají 2 nohy, hlavu plnou pitomých nápadů a různý jiný ústroj, který má zblbnou každého normálního chlapa. Ale na vojnu ženský nepatří. A to vám říkám hlavně proto, protože vy jste notorický holkář! Ale já vám to z hlavy vytluču. Na to vemte jed. Já se postarám o to, aby z vás byl v první řadě prvotřídní voják. Pokračujte. Volali z kasáren. Major Prucha se vsadil, že nikdo z naší roty neprojde. Ten si nějak věří. Půjdu taky. Když chceš, proč ne? Nemusím vám připomínat, že všechny složky postupují v nejtěsnější kooperaci. Je nutno zajistit plynulost dopravy a funkci služeb. Místní národní výbory jsou informovány. Má někdo nějaký dotaz? Nasrát!
jste si již všimli, neodebral vám svobodník Kouba výzbroj a výstroj zbytečně. Mám pro vás totiž další příjemnou zprávu. Kasárna jsou před námi zhruba 30 km směr severo-severovýchod. Čekám vás tam do 20.00. Proto pozor! Nazdar, soudruzi! Nazdar, soudru, kapitáne! Zbytek vám poví pod praporčík Janda. Provedu! Pani Veselá, nezlobte se, ale tu kozu vám dneska hledat nebudeme. Sama vidíte, jaký je tady mumraj. No a co vy s tím krupovitím? No mám rozbitou střechu. No a máte to sepsaný? Všecko mám sepsaný. No tak si dojděte na Národní výbor. Jo, na Národní výbor. No, skočte si tam a my jdeme. Rozchod! Thank you.
konec. Nás šoupů dělat nebude. Znovu prohledat terén. Ale tohle není jen tak. Máme další popis. Podsaditý, 170 cm, tmavé krátké vlasy, hnědá koskovaná košile. Aha. Vaše průkazy, prosím. Co blázníš, Josef? Hele, přijdeš večer na Mariák. Tak, Lárenci, nestěžujte to Josefovi. Průkazky a k tomu povolenky do VVP. Zase honíte paragány? Ty s váma vymeto. Vy byste radši chytali zloděje. Slušnej, to hlásit nebudeme. Thank you.
Do prdele. Takže Jirza. Nechtěl dolů, nechtěl, ale musel. A pral se. Někoho zmrzačil. Vy jste slíbil tomu, kdo projde opušťák? Já. Halo, pane! Halo! Co je? Můžete nám pomoct? Co se děje? My jsme tam chytali ryby. Musel tam někde být střep. Jaký střep? Kde to je? Tam, pojďte rychle. Šup, naskočte! Rychle! Mám je s váma. Ne, to je v pořádku, my vám dáme vidět, paní. Řekněte si, co chcete. Já vám to nikdy nezapomenu. Já vůbec nevím, jak se vám mám odvděčit. Nějakou košili nemáte? Košili? Vy chcete košili? Ano. Tak já vám dám, jakou chcete. Tak mladej, pojď se s váma napít. Já totiž... Prosím vás, nevíte někdo, kolik je hodin? Já jsem si totiž rozbil hodinky. Muž vám dá svoje. Já jsem mu volala, hned přijede. Tamhle je! Zachránil nám Pavlíka! Dá svoji košili! A potřebuje hodinky! Kde je ten celý čtvrtelný hodinky? Člověče, Fran, to takovej skromnej kluk. Dostal si moutek. Chtěl přece košili. Výborně, končím. Tak máme dalšího. To je ten, co ujel hlíd se vozem. Vy už znáte jméno. Že si to s ním vyřídím. A co dělá? Tahá z policajtu cigaret. A oni? Oni mu slibujou celou dvacítku, když sleze. Oje! Nechytá!
Zalezte na něj, zalehněte! To jsi musel tak blbnout, člověče. No a pak tu máme krádež auta. Skříňová masná. Tak tohle nemohl být nikdo z mých kluků. Jednak měli za úkol vystačit s veřejnými dopravními prostředky. Jednak je to pitomost. Protože to by mohlo napadnout jen vola. Prosím vás, jdete na Hrádek? Tak to prosím nejedu. Ale vemete mě sebou, že jo? Aspoň kousek, prosím vás. Já už tady čekám takovou dobu. Tak kolaborujete. Potečka pouhá pro rodinu. Jestli chceš, my tě sem taky donese. Pojďte přes Lipovec. Uděláte jí radost. Komu? No koho tam máte? Lenku Baumanovou, Zdenku Šáreckou, Evu Rosíkovou. Vlastně ne, ta už někoho má. No tak to může být jedině Ivana Janku. Je to Ivana Janku, že jo? Pravo se jede na Lipovec. Vy mě tam opravdu nesvezete? Promiňte, ale já hrozně spěchám. Tak pojď, pojď. No my víme, že je to tvoje. Ty se jmenuješ Štefan Tekeli, viď? No co ty na to? Končím. No. Tak Štefan Tekeli. No vidím, vidím. Tak z těch, na které jste sázel, zbývají už jenom tři. Už ho chytli? Ještě ne, ale moc už nezbývalo. Mohu vidět podrobnosti? Ale jo! Plavě do Černého moře. No, my čekáme na hasiče, až přivezou. Já jsem hned viděla, že vy mě tam dovezete. Ale já nepojedu po silnici. Já to vemu zkratkou lesem. Lesem? Určitě? Tak vidíte. Radši se mnou nejezděte. Ale jděte. Vy si ke mně přece nic nedovolíte. Že ne? Vidíte? Thank you.
šance, že mu z obědu nebudou buchty s mákem, ale s tvarohem. Větrník ze žiáčkou zůstává. Haló? Je tady nějaký voják nebo co? Rozumím, konec. Ani bych se nedivila, kdyby začalo zlobit zapalování. Ale vy byste to řekl přímo, kdybyste mě chtěl, že? Já. Kdo ze zaměstnanců spatří na svém pracovišti člověka ve vojenské uniformě, nechť o tom podá zprávu závodní stráži, neboť je podezření, že dotyčný je voják. Já už vím, kdo jste. Jestli jeden z těch vojáků, co je tady všude hledají. Já? Jste na to, prosím vás, přišla? Tak. To není moje. Já vám klidně můžu ukázat doklady. Jo. Já! Ježiši Kriste, co to děláš? Tady je krásně. Že? Necháte se honit jako zajíc. Máš být rád, že můžeš být venku s kasárem. Pojď. Na Evu Rosikovou se vykašli. Já ti víc neřeknu, já nechci pomlouvat. Já bych docela rád. No já hrozně spěchám. Promiňte. Haló, haló, prosím vás. Haló, prosím vás. Můžete mě ukázat svůj občanský průkaz? No, bo, bo. Co to je? Vaši vnučku. Jste Lojza? Ne, já jsem... Petr, jak vám mám dát ten rucsak, jo? Ne, já jsem Milan. Hele, holce jsem to řekla už taky, já vám to řeknu taky. Když ona nemá rozum, tak ho máte mít vy, jo? Holce je sotva 19, píše si s vojákem, no dobře, ale rajtovat spolu, mě nic, tobě nic, 14 dnů, Bůh ví kde, až se podstane, pojď! Já jsem s ní rajtoval, já jsem Milan. Hele. Mladej, tady si vem ten ruksak a padej, jo? Když to není na ženění, tak neblázni holce hlavu.
Jose, co dělají tvoje kurní taxi? Všechna čest, jen tenhle došel daleko, ale do kasáren už nedojde. Děkuju. Vůbec ti vaši hoši jsou plní romantismu. Jeden si to splete s kovbojkou, druhý po sobě nechává šlapat čudníkin a třetí plave do Černého moře. A cože on ještě plave? Pořád, pořád. Co se tam třepeš ty síti? Teď Vánoce jsou ještě daleko, člověče. 30 minut a házenost 30 chlapů, to je slušný, ne? Pravda. Byl by z něj skvělý námořník, nemyslíte? Kom rovnou do náručí. Spojte se štábem, sdělí naše souřadnice a řekni jim, že máme dalšího. Rozumím. Končí. A teď se konečně našel i ten poslední. Kouba? Kde? Utekl silniční kontrole kus před Bytkovce. Kouba, jo? Je přece pitomost. Ty tam musel pátračku předpokládat. Tak vidíš, a už to máš za sebou. Seš rád? No tak, nemyslíš, že jsem tě neviděl. No tak slyšíš? On si naskočil do tý zatáčce a vy ho také klidně tady necháte, aby si zaskočil. Co se na tom spíchu slečny? Co kdyby spadl podblak? Já mám pak nepříjemnosti. Co kdyby se mu něco stalo? No to se dělá? Naskakovat zatáčce? Tak slyšíš mě? Otevři! Tak to řekni, že si Kouba. My už to stejně všechno víme. Tak co? Ještě trucuje. Řekněte mu, že už jste volali do kasáren. On mě nevěří. Ale uvěří. Uvěří, protože mu nic jiného nezbude. Soudruhu, poručíku. Slyšel jsi, vole? Mlčí jako ryba. Kouba, pojďte sem. Nechte toho, my víme všechno. Major Průcha vás pozdravuje. Ve soudruhu desátníku dejte ho k ostatním. Tam už mu spadne hřebínek. Tak co, bude to? Teď
vám říkám, že nemám ani halíř. Tak se na něho podívejte, ale vozit se a skákat do vlaku, to jo. Děli, já jsem hrozně spíchal, kdybych měl peníze zaplatit. Zaplatíš? Ano. Nevadí, holoupu, ale pojď sem, kde jsem trefnej smrt. Hele, víš co, tak já si tě budu muset zjistit. Dej sem občanku. Občanku, jo? No, občanský průkaz. Já jsem vylez na hory. Ty jsi vylez na hory. Jen tak na lehko. Na lehko, ale tak pojď si lednička, ti ten zadek nenastyhne. Tak dělej horu ještě, plať, plať. No, tak trochu života do toho umírání. Dělej, dělej. Nová zadek ve zlatě nechá si prukačku vrtat koleno. Takže zaplatíte. Samozřejmě. A drobný samozřejmě nemáte. Jak jste to poznal? No to jsem teda poznal. Nemáte nárok? Ale... Prosím vás, nemá tady někdo náhodou drobný za pětistovku? Buďte tak laskaví. Počkejte. No co je? Jestli jdete do vrátku, tak já to zaplatím. Ne, mě to zaplatíte, ne jemu. A vy až to rozměníte, tak mi to potom vrátíte. Je. No a nebo nás za to můžete pozvat na čus. Teda, jestli nespěcháte. Já mám času. Tak se podívejme, najednou máš čas, horolezče. Čau, vrtule. Jste komplet. To bude mít starý radost. No musím pro vás jedno. Tady máte koupu. Čau, kečupové. Ale vždyť to není... Ty se cejtěj. Viď, Milane. Už se na ně vyprdni, prohráli jsme. Škoda, mohlo to být 50-50. Ať si jdou pěšky, když se nechali pochytat jak slepice. A to takhle lámete každou, jo? Vy to někoho máte, jo? Mám. Koho? Bráchu. Vy tu pracujete? No. Na poště. Na poště, jo. No to je dobrý. Tak já si k vám někdy přijdu zatelefonovat, jo? Milane. Je. No to snad není pravda. Co tady děláš? To už je doba, co jsme se neviděli, viď? Člověče, já pomalu stříhám metr. Kamaráde, ty tady blbneme kvůli nějakým chlukovým podprůzkumáku. Představ mě, slečna. To je Franc. Franta. Dobrý den. Dobrý den. My jsme spolu seděli v jedné lavici. No, my tady s Koubou i k odvodu šli společně. Pojď sem, člověče. Ty bys taky měl být na vojně. Ještě si říkal, že jdeš někam k paragánu. No tak my už radši půjdeme. No, vidíš. Počkej. Tak já vás doprovodím. No, ale když jsi nedostal na výšku, tak přece musíš být na vojně, ne? No, já jsem podával odvolání, víš? A to si nastupoval až dřív, no to je trošku divný, nezdá se ti. No je, no. Já ti to vysvětlím, jo? Jestli mu zdrhne s mundurem, a to připíšou Milanovi k náhradě. Hele! Nejdřív to vysleď, a pak si jdi kam chceš! Ta sketa, že s tím udělali zeď a mě by tady nechal zhebnout v tom smradu. Co? To je paragán, co hledáme, ty vole, nějaký Kouba. Cože? Jaký ženský? Na jakým záchodě? Podívejte se, Koubu chytli před hodinou kus vody, povce, ano? Udělejte si tam pořádek a nemrtejte mi hlavu, ano? Svoci, hási a podělázi, konec! Copak, něco nového. Jsou to svoci, lháři a podělázi, už jsem řekl. Vy jste úplný magoři. Dám vám prachy, když mě pustíte. No ne, ty jsi jako obrázek. No, já jsem ty hadry normálně našel. No. Teď si nepůjdu nahej.
Ale budeš. Ty děláš do zlata? Ale v občanku nemáš, co? Počkejte, člověče, tohle jsou kasárna a ne Himaláje. To blbneš. Teď je to Kouba. No, a je to. Soudru, kapitáne, svobodní Kouba. Kouba! Kouba? Když vstoupím do místnosti a jsou tam dvě hodnosti, z níž jedna je vyšší, udělám co? Soudru, majere, svobodní Kouba, hlásím splnění rozkazu. Kouba, dejte si pohov. Jestli seš čistej, to oni ti dají SMBáci něco na sebe. No a když ne, tak taky. Ale to se na mě. Říkal jsem zrychlený přesun a vy se vezete. Vystupovat, vystupovat. Soudru, kapitáne, my jsme se přesunuli, ale pak se to nějak zamotalo a teď se vezeme. Oni zadrželi dlouho hledaného recidivistu, takže mám rozkaz od soudra náčelníka je na útvar za odměnu odvést. Kde je šlapetka? Soudru, kapitáne, voní šlapetka! Šlapetka! Petka, tyk vy smrdíte jak stará. Soudruzi se mnou odmítli jet v jednom autě, tak mě jedna soudružka postříkala intisprejem. No tak se, chlapci, pojďte, pojďte. A otevřete všechny okna a šlapetka co nejdál ode mě. Soudru, kapitáne. Svobodní Kouba, vystupte. Hlaste se u velitele roty. Proveru. Nedal jsem to. Proto pokoré. Posaďte se. Co pak to s tou Aví, to je v pořádku. Našli jsme ji přesně tam, jak udal do telefonu. To není problém. Problém je v tom mase, co v ní bylo. Proto jsme také byli rádi, že se našla v tom autě průkazka té stopařky. Stopařský Kouba. Ale to byla jenom taková epizoda. Epizoda? Při plnění bojového úkolu, jo? Ale já jsem ji prosím vyhazoval. Ale ona si pak v lese lehla do trávy. A já jsem jel dál. Pro nás je důležité, že řidič udává, že v tom autě mělo být v té době ještě 176 kg masa. Ale k čemu by mě bylo maso? To už by bylo jednodušší nechat si ty peníze. Jaké peníze? Těch 6 000. Jakých 6 000? No, co jsem našel v té řeznické košili. Když jsem je poslal, nezůstala mi ani koruna. Ta slečna z pošty za mě dokonce musela zaplatit lístek. Když jsem ji pak pozval do kina. Z pošty, jo? Tak vy jste byl včera v kině. A dávali něco z Travoltu. Tak vy jste tam byl taky. Tak vidíte, že nekecám, soudru, kapitáne. Zdá se, že nekecáte. Tady o žádných penězích nic není. No přece, když přijdu o 6 000, tak to ohlásím, ne? Jo, leda, že by... No, leda, že by to maso někde prodal na černo. Zastaví, stop! Levo, bok! Rozchod! Tak to máme tu v Lipovci s Luchou babičkou a králíkama. Ano. Sestřička z nemocnice. Ano. A teď k tomu přibyla. Na co jí dlužíte nějaký ty peníze. Ano? Ano. A to jste všechno stihnul za jediný týden, ano? Ta úřednice z pošty si vám taky sama lehla do trávy. Kde pak? Ta hned po kyně běžela domů. Soudruhu, kapitáne. Prej má bráku hroznýho vola.
Přijde na to Kouba. Ale jedno je jistý. Vy se z těch ženských do Česka zblázníte. Ale já vám radím dobře, nechte je na pokoji. A dejte si vpravo v bok, když s váma mluvím. Vždyť já vlastně dohromady žádnou nemám. Každá mě nechá. A vy se jim děbíte? Kdepak? Já být ženská a potkat sám sebe, tak se lituju, že jsem se vůbec narodil. A poslal bych se z fleku k vodě. Vy nejste normální chlap, ale vy na svou mánii škaredě doplatíte. A moc škaredě. Jděte, člověče. Tak, pak si vyfasoval. Opušťák nebo malé? Začíná být divné, asi můj Joro leze na mozek. Teda ty, než se ožení, tak tvého ženu bych rád viděl. A děti budou skládat pyžama do komínku. Já být ženská. Tak ho zatluču těmahle rukama rovnou do země. Ale jako chlap není špatný. Koňuji člověk netví, na čem je. To určitě. Proč jste o tom nikomu nic neřekl? Ono to bylo kapku z trasy. Jo, 25 kilometrů. Co jste tam, prosím vás, hledal? Zase nějakou ženskou, co? Když jsem byl zavřenej v mrazáku, tak co jsem měl dělat? Dostanete pochvalu! To kvůli ženským ne, ale kvůli tomu klukovi. Tak si to prosím vás nepokažte. Co je platný, že jste dobrý. Když potom kvůli ženským lítáte z pruseru do pruseru. Provedu, soudruhu kapitáne. Já už se na ženskou ani nepodívám. To vám slibuju. Však já si prověřím, jestli to myslíte vážně. Kouba, jdi do mašiny. Dobrý odpoledne, paní Janečková. Před náma. Určuju orientační bod číslo 1. Obejdeme ji vpravo a dole u potoka počkáme na tmu. Pánové, ptáte se, že jsou tady pstruzy. Prdlaj z pstruzy.
Vezmeme to zkratkou, já vám řeknu, kudy pojedete. Teď bych z fleku zapomněl na svoji paň mámu. A brát bych obě dvě. Člověče, ta větší je kus. Teď by bodlo pivo. Bohovsky se mi páče ta menší. Aj, boha Mário, jako čučorětka. Co na to náš expert? Ne. Co já? Kluci, zbláznili jste se. Okamžitě vylezte z vody a ke mně. Proč se z toho kouká prokurátor? Boha mojo! Zaduste ten vojeň, nejste tu na vejleté. Typicky čerstvě povýšený. Chce být ve 30. major. Jo, on honí pecky a my to odnášíme. A mějte oči na stopkách. Kdyby něco, tak hned bojovej poplach. Večer tady lítali helikoptéry. Co vy na to, Kořínek? No tak tu lítali, no a co? Když okolo lítají helikoptéry, tak to znamená, že se po lese podloukají paragáni. Jednak se umějí bezvadně rvát a jednak berou zajatce. Oni mají za to opušťák a vy budete mít průšvih, Kořínek. Jednak zkusí Fí dostane takovou ránu, že se vrátí s botama od sněhu a s banánem v ruce. Jenom pozor! Pravo v bok! Šestka se ještě nehlásila. Třeba mají poruchu. Šestce je koupa, je to tak. Jo. Podle času už by měli být na místě. Tak to jsme měli. Vracíme se. Přepočítej to ještě jednou. Co bych měl počítat? 4 tanky a 10 BVPček. Jsou nějak dlouho ticho. Provětrej je. Jsou chlapy, který se bez ženský neobejdou. A pak vznikají tragédie. Já říkám, správný chlap si musí umět poradit v každý situaci. Samozřejmě. Rodina, děti, výchova. Člověk je přece to... tvor společenský, ne? Ale pokud jde o ženskou... My jsme ze ségrou zůstali sami, když nám bylo 6. A když na ní přišla puberta. Dej mi pokoj, člověk. Co je s tou radiostanicí? Potřebujeme podat hlášení. Robím, co možem, boha Máriu. Já jich počujem, oni ani je. Asi je v tém bazmeku furt voda. To mi neříkej, Ježíši Kriste, to mi neříkej. Máš řvát? A nebudeš řvát? Truneček, tak ho rozváž. Šlapetka, se s ním rozděl o konzervu. Tak on mi kousne do prstů a já se s ním mám dělit o konzervu, jo? Miláne, dojdi pro vodu. Ale... Hájenka by měla být tadyhle vlevo takových 300 metrů. Jirza, oheň dohořívá. Ah! To jste vy. To jsem se vás lekla. S Vlastou je zle. Pomůžete nám? Jak? A s čím?
Vyvrkla se noho. Pojďte se podívat. Já tady... z vodu... nemám čas. Spěchám. Ne, vážně, přijdete. Sru kapitán Šiska se mi ozval, ale já nepočujem, co mi to vraví. Mají v háji radiostanici. Vždyť jsem to říkal. Tu šestka. Tu šestka. Najprv jste nemohli počuť. Radiostanica nepremávala. Tady Spartakus, tady Spartakus, volám šestku. První část zprávy jsem rozuměl, zbytek porucha. Předpokládám, že mě slyšíte. Zpráva zachycena po. Získán zajatec. Hlídka bez ztrát. Ještě Jožovi řekni, že tam byly dvě nahý kočky, že ti kvůli nim upadla taky snad do vody. Teď to je tuma. Slyším vás velmi dobře. Šestko. Konec. Je. Tak ještě tohle. To je tím, že je dneska pátek a 13. Tak já tam dojdu ještě jednou. No to snad ne. Dvě nají kočky ve splavu. Sakra! Co tady děláte? My sem totiž chodíme na houby. Tady je nikdo nezbírá. No. Pod splavem, jo? Na houby se přece chodí časně ráno. A za svítání. Zatracený kotník. Nekoukneš se na něj. Docela rád, ale... Vejš. To bude asi nad kolenem. Možná, že to bude šlacha. Ne. To bude asi v kotníku. Au! Au! Ono mi tam něco ruplo. Nás to takhle kapitán učil. Kasárna! Nedával si pozor. To chce odstan. Každý lékárník chce odstan. Tak dobře. Tak já pro něj dojdu. Co je? Hraní nic. Co se v tom hrabeš? Mám běhavku, no. Že já kvůli tomu telefonu nemůžu pořád usnout. Vem si uhlí. No tam jen taky bez tebe. Radši tři. Si můžete přestat s tím kecáním. A pořádně to zapí vodou. Zmure si teda. Řekl jsem zapít vodou. Co? Tak si vemte to za mě někdo. No tak bude to. Jdeš, Fanny. Já vím, šel někam po sebe. Co to děláš? Nenakážu jo! Tady jsou! Ruku! Tady jsou! Že kluci? Pomůž! Co mu to děláte? Anzo, nezlob se, já mám tu běhavku. Nepůjdeš nikam, balíme, odcházíme. Roto, pozor! Rozchod! Kouření povoleno. Už je to dobrý. Co? No, jo, jo. Kluci, řekl by někdo z vás jedním dětem tak dlouhou větu? No, teď na to studoval a proto udělali kapitánem, ne? Slovenka, tebe jak někdo pochválí, tak nedolejzáš. Byť starý pochválil celou šestku. Co druhý kapitáne, co bude dál? Můžu to vědět. No, v noci jste zjistili tankový prapor, nějaké PVO prostředky, vrtulníkový letiště a další cíle. Teď na to půjdou motostřelci, tanky a letectvo. A bude se střílet? To určitě. Na něco cvičnej má, na něco ostrej má. Klid, kouba. To my už tady dávno nebudeme. Soudruhu kapitáne, když oni jsou v cílovém prostoru dvě civilní osoby. Cože? Jaký civilní osoby? No, takový dvě holky. Na mou duši. Ty dvě, co se tam koupaly. Ta jedna má něco s kotníkem. Já jsem jel tam osobně v roci, totiž v té hájovně. A nám tvrdil, že má běhavku. Uvědomujete si, co jste způsobil? Ty holky jsou v nebezpečí života. Kde jsou? V hájovně.
Já jsem jim říkal, aby nikam nechodili, že jsme tady, protože... Určitě tady byli. Holky! Ale opravdu! Nedá se nic dělat! Pojďte ven! No tak! Já jsem druh, kapitáne. Tady. Tady měli svíčky. A tady ležela ta... ta s tím kotníkem, no. Ta druhá, doufám, seděla, že? No, seděla i běhala. Jsou druh, kapitáne. Piloti se ozvali. Já vím, piloti. Odlet až za hodinu. Běžte se umejt. No jo, ale čím, materní doby. Kdo má chuť, může si zakouřit. Ještě něco koupat? Úsilí celé roty bylo poznamenáno dobrodružstvím svobodníka Kouby. Proto jej za hrubé porušení zásad bojové činnosti trestám 3 dny vězení. Vzhledem k předchozímu výtečnému plnění úkolů odkládám tento trest na zkušební dobu 1 měsíce. A nežádejte ten měsíc ode mě žádnou vycházku. Ženský vás ničí! A vy se musíte psychicky sebrat! Chtěl jste k tomu něco dodat, Kouba? Tam máš nějaký zkaz? No, to zas bude nějaká ženská. Ne, fakt, dneska je to pravda. A prej ti tam nechala nějaký líbez brief. Víte, roháje, já vám tady nebudu dělat vola. Jdu se vyčurat. Kde máš ten líbez brief? Dík. Byla menší nebo větší? Hele! Radši se ozvěte, jaký měla kozy. Takovýhle, no. Řekl bych, tak akorát do ruky. A popiš mu. No, oni byly dvě. Jedna mi dala dopis a ta druhá na ní čekala venku. A vůbec. Stejně ještě nemáš týden vycházky.
Hele, Čendo, nestarej se o to, jestli vycházky má nebo ne a koukej cvrlika. Tak byly dvě, ta druhá byla menší nebo větší. Nevíš, kde je tu plavečák? No vím, ale asi bych ti to moc přesně nepopsal. Ale já tam trpím třeba se zavřenýma očima. No, a? Milane, tak seš můj kámoš, ne? Milane, vždyť ta malá holka, to je moje životní šance. Co? Milane, prosím tě. Milane, já ti musím něco říct. Já jsem v té hájovně nebyla náhodou. A ten kotník mi otekl a tu se mě tou nohou škubl. Počkáte na mě venku. Prosím tě, jakým autem? No bráchovým. Můj brácha je totiž to... No, říkala jsem ti přece, že se jmenuju Tumová. Ne? Kde je Vlasta? Já nevím. Milane! Pryč, je tady! Kdo? Dej brácha, vole! Kde je? Tak ty mě špehuješ, jo? Sakra, mám oči! Ptám se tě naposled, kde je Kouba? Co je ti o tom? Mě nebudeš stavět do latě, mě teda ne. Šlapetka! Co tady šlapete, vodu od plase? Tak za první mousek ho necháš na pokoji. Je to pro tebe moc drná holka. Vylezte ven z plazénu, Kouba. Vy jste prošel kontrolou u brány, nebo jste šel přes plot? Přes plot. Dírou v autoparku, co? Jinou dírou. Nestůjte v pozoru a jděte se oblíct. Do kasáren vás bude eskortovat hlídka. Máte to za 7 ostrých s nástupem i hned. Takže zase švindl. Ty ses k tomu propůjčila. Teďte těch řečiček, Kouba. Tohle je slušná holka, ta vám na to neskočí. A jestli se na ní jenom podíváte. Na tuhle tu slečnu se už nepodívám, to vám slibuju. Já ji nechci ani vidět. To bych vám radil. Víš, co seš? Mám ti to říct? Šlapetka, dejte si odchod. Tak já jsem ti šila, vařila, starala se o tebe, ale s tím je teď konec. Za to, co jsem teď udělal, mi jednou poděkuješ. Ty je to největší děvka z uroty. Děkuji ti za upozornění. Vlastičko. A ty přestaň blbnout a koukej si najít pořádnou ženskou, protože já se vdávám. Vlastičko, ty jsi se zbláznila za tohle? Za Koubu? Nikdy! Já si vezmu prvního chlapa, který vyleze z kasáren. A dneska nevařím. Najít se, kde chceš. No co koukáš, člověče? Dej si odchod. Petka. Co tady ještě děláte? Zase ti poslala dopis. To už je pátý, člověče. Klidně ho zavolat. Jako ty ostatní. Ty vole, dítě, je to hotovej román. Děláš z holky grafomana. Co když za to nemůže? Může. Jsem se vás chtěla na něco zeptat. Je to pravda, že teďka... Promiňte, ucvičíte ty... majoretky. No... Musel jsem zaskočit za kolegu, ale... Promiňte, já spěchám. Ale, pane kapitáne, já jenom, že... Tadyhle naše Janička, víte, ona se zkoušela taky tam dostat. Ale oni jí řekli, že... jich je tam už hodně. A tak já jsem si myslela... že byste jí jako vždycky mohl vzít autem, že... Ty seš úplně blbej. Holka jako lusk, zbytem pár metrů od kasáren. Když tě švára sejme v kasárnách, tak mu to vrátíš přes ségru. Tak si ji vem sám, když je to taková partie. Teď ona chce tebe. Tak ji přesvědč, ať chce tebe. Vole. Kdy bude večeře? Najdi se v hospodě.
To mám za to, že jsem se kvůli tobě neoženil. Neoženil jsi se proto, protože tě nechala Božka. Tak toho nech. Božka se vrátí, až to dojde. Jo. Pustí řezníka a vezme si kapitána. Prosím tě, vzpamatuj se, tuhne ti mozek. Tak to je ta moje sestřička, která vždycky říkala, nikomu tě nedám, bráško. Na místa! Hlavně mi neříkej, že mám další dopis. To ne, ale máš jí na bráně. Má smůlu. Pro mě přestala existovat. Vycházkovou knížku. No co je? Čověče, ti vy máte vycházku, proč lezete přes plot? No odchod. Zastav se. Otoč se. Miluju tě. Tak končíme, děvčata, a jdeme na to. No jo, jsme to teda vyhráli. Úplně vadnej, že nás napřete s těma jeho bojclama. To teprve kdyby věděl, že zatím, co nás tady dresuruje, tak jeho ségra doma. To asi. Já jsem tak šťastná. Už jsem si myslela, že se spolu... Kde to je? Říkám ti, že na stole. To je na tu svatbu, jo? A nebo jsi to rozmyslel? Ale ne. Je tady. Měl cvičit ty mažoretky. Lasto! Otevři, já vím, že jsi tam. Nemůžu najít klíč. Nehraj si se mnou. Je v zámku, vyjde jo! On se mi zase! A je to.
To myslíš vážně? Já už na to nemám nervy. Tenhle ten si tě prostě vezme a hotovo. A co když tě vezmu za slovo? Prosím tě, udělej mi tu radost. V neděli? Čím dřív, tím líp. Tak fajn. A pojď dovnitř a nehraj tady lidem divadlo.